Takže čau lidi, dneska jdeme znova chytat hrobaříky a roháče. Dneska jsme už jednou chytili, ale hnedka jsme ho vypustili a ani jsem nemyslel na short. Tak já si myslím, že už můžeme jít chytat a docela mělo to poslední video dost zhlédnutí, ale jenom jeden like. Takže jdem na to. Tady budeme lovit, hele brácha, s tímhletím budu taky lovit. Zatím nic nelítá a to už je 9. Takže teďko jsme viděli prvního roháče, ale byl hodně vysoko, takže jsme ho nemohli chytit. Tak doufám, že dneska budou lítat nízko docela. Hele, tamhle je! Takhle lítal, no. Hele, lidi, máme ho, ty kráso. Tak to je síla, tady lítal, tak jsem ho chytnul. Tak ho vypustím. Máme ho v krabičce. Hrobaříka. Všechno jsme nakonec chytili, tak se vidíme příště. Vypouštíme je, tak pojďte. Pojďte. Roháči, pojď. Uteč. Vy dva taky, pojďte. Pryč. No tak se vidíme u dalšího videa. Tak čau.